Tak jo, vítejte na táboře HK Free v Jedlové. Mám tady vedle sebe Závu Záviše Jiráska, který je tady hlavním pořadatelem, a taky Radima Drtílka. Oba jsou správci z HK Free a my jsme se tady za nima přijeli podívat, protože to je úžasná akce, kterou dělají správci pro správce a jejich děti. A je to jedna z unikátních akcí, která se dělá v našich spolcích. A já jsem si chtěl klukům zeptat, jak vlastně ten tábor vznikl a jak to tady všechno funguje. Takže Závo, jak to vzniklo? Vzniklo to jednoduše. Začal jsem jezdit na tábor jako dítě, pak jako praktikant, pak jako vedoucí, ještě jako jiná instituce, ale potom to úplně nefungovalo tak, jak by mělo původně z tábora, který byl zaměřený na elektroniku, radiomatéry, modeláře, programátory a podobně, tak se z něj stal takový všeobecný tábor, kde ty děti se hlavně hejbou a podobně. A v tu chvíli prostě pro to HK Free a pro ty naše děti to byla taková zajímavá inspirace a zajímavá zkouška ten tábor zkusit převzít. Tak jsme ho převzali, letos už máme pátý ročník, máme tady vlastně dva běhy, tohle dneska končí teda první běh, máme přes 50 dětí, všechny si to krásně užili a v podstatě naším cílem tady je ty děti dostat od těch moderních technologií, mobilních telefonů, které sbíráme, do přírody, ven, na hřiště, najít si nový kamarády a vlastně naučit se žít v tom světě takovým tom tradičním. Takže tady se snažíme mít noční hlídky, děti si letos zkoušeli různý řemesla, zkoušeli si, jaký to být pekařem, brzo vstávat a k snídaní mít čerstvý housky, zkusili si něco vyrobit, zkrátka. Jednak, aby si to užili, druhá, aby si něco nového odvezli domů, nějaké zkušenosti, kamarády a tak. To je pro nás ten smysl toho tábora celý. Perfektní, děkuju. Mně se to tady strašně líbí, my jsme tady teďka viděli Česko má talent, takovou soutěž talentovou, kterou tady kluci zorganizovali. Ukázky budete mít na tom videu taky, takže já děkuju klukům za rozhovor a uvidíme se třeba příště tady nebo na jiném místě. Tady. Jezdíme vždycky sem, protože to zázemí, který tady máme vlastně už za ty dneska už desítky let vybudovaný, tak bychom nikde jinde neměli. Jo, tady vlastně ty provozovatelé jsou hrozně vstřícní, máme v podstatě od všeho klíče, všechno si můžeme dovolit, všechno se s nimi dá domluvit a myslím si, že není jiný místo, kde by nám takhle vyšli vstříc, určitě ne ze začátku. Takže jsme tady spokojení, nemáme důvod měnit, nemáme důvod hledat jinde. Perfektní, díky za rozhovor. Tak díky. Ahoj. Ahoj. Ahoj.